Nic, dobrý. Dobrý. Čirko. Co? Přijedu doma. Proč? Pak přijedu. Kam? Já musím do školy. Česky řečeno izolepa. Musíš pomalu. Ty vole, tak taková šitka. No prostě oblepíte trubku izolepou. Jdi dole, nebo kde to chce? Hej, dole, do Jo, no, tady to zalep. Jeden konec se zalepí a jeden nechá bejt. No, ty to šuldou trhní. Kurva. No, výsledek nějaký takhle. Zalepený konec, oblepená trubka s jednou dírou. Jo, chápete? Dobře. No, teď se Teď zase naplníme prachem. No, Nevím. tady tím černým normální černý prach se stříbrným smíchaný. Vidíte, petard, hodně jsme na to vypotřebovali. Jednoduše se to tam nasype. Chvíli strpení. Ještě chvilku. Naším formatku je robeným tejstýrem. Hostým nabíračkou, nebo co? Už by to mohlo být plný. Mohlo. Ano, vidíte, jednoduše naplněno, dokonce i něco zbylo. Teď jenom najít izolepu. Tak. Tento konec se taky zalepí. Nebo ještě přidat. Aby byl vrchovatě. Konec se jednoduše zalepí. Aby prach musí se zalepit tak, aby prach nevypadával. Vidíte, zalepený konec, trubka, olepená izolepou, v tom je směs stříbrného černého prachu. Teď už jenom jednoduchost, sem se vyvrtá malinká dírka, vloží se tam knot, jakýkoliv, třeba z římanky, z rachejtlí nebo tak. Nebo se můžete podívat na naše minulý video, jak se vyrábí knot. Pak už se tam strčíte jenom, zapálíte a utíkejte, chlapci. Tak, zatím s bojem.